že ahoj, vítejte u tohoto videa a tohle video je před pár dníma mi přišel balíček se třemi pečupákama, jenže já jsem byla tak nedočkavá a já jsem si ho rovnou rozbalila, protože mně se stalo, že já jsem z toho objednala a oni mi to omylem poslali jinam a teda potom tomu jiným ty jiné osobě jsme zase zpátky poslali pečupáky a mi se zase po pár dnech, asi tak nevím už kdy to bylo, se mi ti pečupáci teda prostě to. Tak a dneska jsem se vyzvedla další balíček s jedním pečupákem, tak jdeme na to. Tak začneme tím nejmín vzácným. Teda já to beru jako od nich méně vzácných, ani nevím, jestli který je nejvzácnější, ale ten poslední bude podle mě nejvzácnější, tak od těch nejméně vzácných to začneme. Takže jako první je tu tento šneček, je to můj první šnek. Jméno nemá, bude se prostě jmenovat podle toho, jakou bude mít roli. Prostě takhle. Dobře. Tak to dám tak. A další tu je tato čivava, která tam původně měla být Vanessa, jenže teda sestra Kuby, ale on mi totiž přišel, já jsem, to se můžete kouknout na video takové, já jsem rozbalovala 4 pečupáky a já takhle. No a teda Vanessa se bude jmenovat jenom někdy. Jestli něco slyšíte, tak se omlouvám. A další je tu tato koleje. S tímhletím jsem ji nedostala. Takže je to tato koleje. Tady má odpytek tlapky a uška. A tu gumičku jsem k ní nedostala. A tady to má trochu poškozený a mě to stejně jedno. Prostě takhle. A sice jí mám dvakrát, tak ji ani nevyměním. Já nerada vyměním pečupáky, protože někdy se může jednat o pohodu, když je to poštovně, teda jako poštou. Kdybych měla vyměňovat, tak jedině z ruky do ruky. Prostě, že jsem někde sejdem. A potom ten balíček z dneška. A kolik stál ten balíček se třemi pečovákami, tak to nevím. Protože jsem to ani nepoprávala, tu cenu. No prostě tak, ale tyko na ten balíček dneška, tak na ten jsem se strašně těšila, protože původně jsem ho měla dostat k svátku, který mám asi až 21. prosince, takhle vybitá baterie. Tak prostě, já jsem se na něj totiž těšila, protože něco jsem zjistila, já jsem strašně brečela, protože já jsem se strašně vystrašila, protože se něco stalo. A teda tak vám to ukážu. A já jsem, a když totiž ono se stalo to, že potom, když jsme tam původně jeli, tak už měli pauzu. Tak jdeme na to a je to tato čuda. A ty gumičky jsem jí tam dala já i tady tohle jsem, ty kamínky jsem jí tam dala já. Protože mi se to k ní strašně líbilo. A je to tahle druga, je to tedy Natálka. Velká už a teda. A což znamená, že samík bude mít tento pejsek. Je to francouzský buldoček. Někdo si myslí, že to je přímo druga, ale je to francouzský buldoček. A prostě takhle. A musím rychle si pospíšit, protože mám vybitou baterii. Tak teda, to je dneška. Já jsem se na ní strašně, ale strašně těšila. Původně jsem myslela, že to bude tahle, akorát, že tady že tady bude mít okolo toho ty flíčky takhle. Ale